Mým problém je parodontóza. Jo, jako většiny asi možná populace, tak s tím bojuje většina lidí. Přechod byl zpočátku překvapivý, protože jsem od pana doktora dostávala pokyny k léčbě takové, na které jsem nebyla zpočátku úplně zvyklá. My jsme v podstatě začínali tím, že mě učil, jakým způsobem si mám správně pečovat o svůj chrup, tak aby byl v pořádku, aby se s ním dalo dál pracovat. O dentální hygieně nebyla vůbec žádná řeč, protože já jsem přišla v podstatě ze Severní Moravy a tam problém léčení a odesílání nebo péče dentální hygieny nebo hygienistky v podstatě neexistovala nebo nebyla doporučována. V případě tady péče na této klinice ze mě úplně spadlo a nakonec jsem i si sama sobě přiznala, že chodím k zubaři ráda. A bez nějakého strachu, že mě něco bude bolet, protože je pravda, že pan doktor mě vždycky na každé návštěvě ujistil, že pokud mě něco bude bolet, tak je to špatně. S tím řešením, se kterým přišel pan doktor, tak ví, že to bylo náročné, ale že ten pocit ze života mám opravdu 100násobně větší. Nebojím se říct, že 1000násobně.